Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství a dneska jdeme na novinky a zprávy, které se týkají 12 kmenů, co vyšlo za poslední týden. Možná jste si všimli úžasný reportáže, která vznikla na Seznamu od paní Cirokový, která se rozhodla pátrat po zmizelé unesené holčičce z Německu, o který nám vlastně učitelé řekli, že žije tady v té sektě, Česku, ale český úřady ji tam jakože nenašly. No a ta reportérka šla a samozřejmě ji hledala a prostě zjistila, že tam minimálně ty její rodiče, kteří jsou oba mezinárodně hledaný, a naše učitelé taky opět, normálně tam určitě potkávali, věděli o tom, že tam jsou, ale dělalo se jako, že tam nejsou, tak prostě normálně tam obyvatelé zcela běžně vídají a ví, kde bydlí. No. Nejděsivější mi na tom jakoby přišlo vlastně, že oni si jich členové 12 kmenů všimli hned, jakmile přijeli do té vesnice, těch reportérů. A oni tam teda s nimi mluvili, no a prostě pak je sledovali autem, pěšky, což opět ukazuje, že chování té komunity není úplně běžné. A není divu taky, když ti členové řekli, že tam ne, vůbec jsme ho nikdy neviděli a přitom ty sousedi řekli, ano, bydlí tady s nima v domě, jo. Mezinárodně hledaný člověk. Tak to byl jeden z takových nových článků, jo, který vyšel. Další věc. 12 kmenů mají letní tour. Nedělám si prdel. Letní tour, která se jmenuje Are You Ready? A rozdávají během toho takové letáčky nebo brožurky, na kterých prostě na obálce je otec, co si čte noviny. Velký špatný, protože se zajímá o svět, to oni nemají rádi. Ženská matka je na mobilu, taky špatný. A děti si hrajou na pískovišti. Tak je špatný. A za nima se blíží tornádo. A oni vůbec neví prostě, co se děje. A ten pamflet je prostě o tom, jak se blíží prostě velký deception, velký jako obelstění, oklamání lidstva. Jeden světový řád tam taky zmiňou, že prostě jak vznikne ten světový stát, jak prostě to je ten plán, prostě tradiční konspiračky. A jak je nutný změnit naprosto život, oddát se Jašovi, blá, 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 blá. V dětech tam nemluví paradoxně vlastně vůbec nic, kromě toho, jakože jestli vás trápí, co učí vaše děti ve škole lidi, jo, a takhle. Takovýhle věci tam jsou, ale jinak, že by něco speciální, a to vůbec tam nezměnilo. A to je přesně ta taktika, kterou 12 kmenů taky dělá. Jo. Ukážou, je, podívejte se na tenhle svět, ale u nás je harmonie a přírodní toho, bla, bla, bla. Přitom vám neřeknou, že to je vlastně psychopatická sekta, co týrá děti, prostě reálně. No, podle té webovky začali v Belgii, zašli tam na konci, myslím, 20. června nebo takhle. A potom tam byli docela dlouho, měli tam stany, tancovali ve městech, prostě všude v Bruselu, kde si jenom jako umíte představit. Potom, což je dost blbý, jako centrum tam, kde máme Evropskou unii, jakože centrum její, takže tam se takhle rozšířilo, to mě nedělá dobrý pocit, jo. Pak se přesunuli do Lucemburska, pak se přesunuli do Švýcarska a tam jsou i teď. Dokonce na té webovce je live mapa, nevím, jak to dělají, ale vlastně můžete jako sledovat, kde se zrovna nacházejí, abyste jakože je vlastně mohli potkat. A rozdávají prostě ty pamflety v hrozně moc jazycích. Třeba v Lucembursku šli před letiště a tam začali rozdávat lidem, jo. Prostě není jim to blbý úplně kdekoliv rozdávat a strašit koncem světa. No a bude to letní tour, která má trvat až do podzimu a skutečný plán té tour je hlavně najít nové místo pro kmen Ruben. Protože kmen Ruben, ten byl vyhnaný z Francie 2018, tam vystoupila holka Samy Brusso a další jako odpadlíci, kteří vyprávili, prostě ta holka tam vyrůstala, takže řekla přesně, jaký to bylo, že to fakt nebylo dobrý. No a staly se mediální prostě potržky, ono už předtím tam byl problém, tam je jaký to Tabitha's Place, tam prostě mrtví dětičky, jo, prostě kvůli tomu, jak oni odpírají lékařskou péči a tak dál. Nebudu se do toho nořit, udělám někdy speciál jako o Francii. A vlastně v dubnu tohoto roku už finálně jim řekli, jako vypadněte, jo. Takže se teďka stěhujou, nebo stěhovali, utekli na půl do Španělska, částečně do Česka, že jo, to jsou poslední dva státy tady, který mají, no, ale teďka jezdí po Evropě a hledají nový místa, nový země. Takže kmeny se šíří, no. To jsou takové novinky z poslední doby. Přemýšlím, který z novinek vám ještě můžu říct.
Ale myslím si, že tohle to jsou asi všechny, které můžu veřejně nějakým způsobem jako podat. Určitě očekávejte, že se stane ještě spoustu snad dalších věcí během prázdnin. Prázdniny jsou pro ně naprosto ideální k tomu, aby právě cestovali s těma svýma busama. Jinak ty busy si samozřejmě, odkud myslíte, že našetřili na ty busy, jo, tři. Když si vezmete všechny ty nový členy, kteří k ním vstoupili teďka tady v Česku a museli jim předat všechen svůj majetek. A taky to, že oni vlastně všechny ty výrobky, co vydělávají, tak jak bylo v té reportáži, nedávají účetní uzávěrky podle zákona. A mají to celý prostě shady business totálně jako udělaný, že jsou prostě spolek a žádní zaměstnanci a přitom tam prostě makají všichni a děti a tak dále. Takže tam podělávají strašně. Tak není divo, no. Bohužel si to český stát nechává líbit zatím, no. Ale třeba to nebude už dlouho. Jinak Němci už si všimli, že se to tady děje. Už jsem viděl zprávy všelijaký v různých skupinách, které se toho týkaly, takže Němci už jsou informováni, že se tady znovu něco objevuje a myslím si, že se do toho taky brzo zapojí. Tak jo. Doufám, že se vám tohleto úvodní, krátké, jenom takové přehledové video líbilo. Doufám, že podpoříte tenhle ten channel. Podívejte se když tak na další video o 12 kmenech, ale i o dalších sektách, které na nás číhají v Praze. A mějte se hezky.